Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Martin Dukát. Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdravíme vás ze studia Kladno. U telefonu, respektive mikrofonu, je Soňa Zikmundová a vedle mne, jako vždy, sedí také u telefonu, respektive mikrofonu, Martin Dukát. Dnešním naším hostem je vážený pan doktor Zdeněk Zbořil, politolog, historik, člověk s obrovským přehledem. Takže zavoláme našemu hostovi a my bychom se slyšet. Ano, Zbořil. Dobrý večer, pane doktore, vítáme vás ve vysílání Svobodného rádia. Jsme rádi, že Děkuji jsme vám. Se takto spojili a dnešní pořad, který bude s vámi o zajímavostech a o vašich článcích, o současném dění, které nás obklopuje. Jdeme na první věc, kterou jsem chtěla říct. Vážení a milí posluchači, jako vždy při zahájení našich pořadů vás informuji o Vladimíru Kapalovi. Byla jsem za Vladimírem v nemocnici v Neratovicích v sobotu. Jako vždy mu tam přináším nějaké polívky, posilující vitamíny a tak dále. A chci jenom říct, že Vladimír je stále ve stabilizovaném stavu, nicméně žádné potěšující novinky nemám. Vždycky doufáme, že příště se ten stav zlepší, že se Vladimír probudí a že si budeme moci popovídat, ale bohužel stále je v tom nevědomí, i když slyší, on vnímá, ale bohužel se ten stav natolik nevylepšil, takže doufáme, když za ním přijdu, vždycky ho promasíruji, mluvím s ním, snažíme se ho co nejvíce iniciovat. Tentokrát jsem ho dokonce i ostříhala, protože ono už to trvá 3 měsíce, vážení a milí posluchači. Takže to probuzení doufám, že k němu dojde, protože to je velice důležité, aby se probudil. A to by nás mohlo naplňovat tím, že ten stav se zlepší. Ale zatím je to stále konstantní. Takže to jenom na úvod dnešního pořadu. Vážený pane doktore Zbořile, vy jste napsal velice zajímavý článek o tom, jak jsou káceny sochy, a nejenom u nás, ale po celém světě. Ten článek se jmenuje Obrazoborectví, vandalismus nebo památky odsouzené ke slávě. Je to velice zajímavý článek a je to takový fenomén, řekla bych, určitých předělů, určitých období. Bohužel u nás, nás to nemine. Podívejme se na odstranění sochy maršála Koněva. Tak já bych se vás chtěla zeptat,
Když jsem ten článek přečetla, tak jsem měla za to, že vlastně jedna ideologie kácí druhou ideologii. Mě by zajímalo, jaký je váš pohled na to? No, ono to možná není příliš složité. Ono to jde do daleké dávné historie a vlastně se to opakuje. Do obrazoberovci třeba v Praze, když vtáhli a ničili obrazy v kostelích katolických, tak vlastně byli lidi opačného vyznání, tedy jiné konfese, a protestanti nebo tehdy utrakvisti a ty různé nekatolické konfesní odnože nebo skupiny obyvatelstva, a skutečně ty obrazy se zapalovaly a bořily za každou cenu. Někdy zapomínáme na to, že Charlie Hebdo bylo vystřílený fanatickými muslimskými teroristy právě proto, že nedostatečně ohleduplně spodobňovali tvář proroka Muhammada, který vlastně který nemá být obrazovým, nemá být ta jeho tvář mít nějakou realistickou podobu. A naopak jsou hinduistické a buddhistické kláštery a monumenty Borobudur na Jávě například, kde socha Budhy je vrcholem té monumentální stůpy, tuším, že největší na světě, ale pod ní jsou obrazy z normálního života, podle kterých se domníváme, že víme, jak ten život tehdy vypadal, ale zároveň mají symbolickou hodnotu. Zase symbolickou. Víte, že jste přišla mezi buddhisty nebo hinduisty, že erotické motivy třeba na některých hinduistických chrámech mají také takové pozadí. A není to, tím chci říct, že to není nic pradávného a možná, že kdybychom uměli rozluštit ty nástěné malby v jeskyních Lescaux a tam na tom jihu Francie, tak bychom byli překvapeni, že to má nějaké pozadí. Ano. Pane doktore, mě tak napadlo taková hříšla myšlenka. Ono vlastně je to takové pálení knih také. Dá se říct, že do této kategorie se to dá zařadit. Ano, samozřejmě. To pozor na to, že to pálení knih nebylo jenom hledáním nesprávných myšlenek a nesprávných slov nějakými jezuitskými misionáři, ale že to se pálilo na tý hranici také rituálním způsobem. Takže bylo třeba je pálit na hranici a dělali to jak katolíci v období druhé rekatolizace, ale tak také nacisti v Německu v době, kdy nastupoval německý nacismus a také chtěl očistit společnost od škodlivých jevů, od zvrhlého umění, a skončilo to plynovými komorami. Ten zlozvyk nebo ten symbolický význam trestu je, my si to nechceme připustit a ukazujeme prstem na muslimy, kteří často skutečně odsuzují ostatní jako nevěřící kafíry, psi nevěřící, ale přitom
se chováme úplně stejně. I ten hus byl upálen, podobně jako jinde. A Johanka z Arku, tam je to ještě lepší hus. Například hus byl aspoň vlastně náboženský ideolog a reformátor, zatímco Johanka z Arku byla jedna z těch bojovníků, která stála dlouho na správné straně, až najednou se znelíbili a ví Bůh, jaká církevní hierarchie je, se jí potřebovala zbavit. A to všecko, to se nám zdá jako pohled do dávné minulosti, ale když se podíváme na to naše nešťastné 20. století a 21. století, no tak se děje něco podobného, někdy i stejně teatrálně. Saddam Hussein, pomník Saddáma Husseina, byl stržen přeci rituálně. Přišli tam ti jeho kritikové, hodili mu na krk pro vás a strhli ho, jako když ho chtějí někde pověsit. A ten Koněv v Davicích vlastně byl sundán podobně. A ten rituál z toho udělal vznik až... Oni ho sundávali jako za pomoci různé techniky, ale média z toho udělali tu rituální demolici toho pomníku, protože mu taky hodili ten provaz. Oni pak vysvětlovali, že to bylo proto, že ho tam nějak museli přivázat k nějakému lešení nebo k nějaké dřevěné mu podstavci, ale ty fotky z té demontáže byly fotografie sochy, která má okolo krku provaz a je ze svého piedestalu srážena. Jo. Podobných, abychom nechodili moc daleko od nás, tak podobných věcí jsme zažili hned na začátku okupace, kde se schazovaly sochy T.G. Masaryka, potom Tyrše a Fignera třeba, i ti byli považovaní za nepřátelé toho nového režimu. No a neuteklo ani 10 let, a už se zase téměř rituálním způsobem strhávali a rozbíjeli sochy Edvarda Beneše, pokud to bylo snadné, anebo se aspoň uklízeli do nějakého depozita, nebo se tavili, pokud byli z kovu. No a nahradili je sochy Klementa Gottwalda, Josefa Vysarionoviče Stalina, protože odstraňování kultu osobnosti vrcholí hned po roku, po 20. sjezdu v roce 1956, tak zase prošla vlna destalinizace, která znamenala, že se přejmenovával Stalingrad na Volgograd a nesmělo se to jméno ani opakovat na veřejnosti. A v té době, protože ten pomník se stavěl, ten Stalinův pomník se stavěl se zpožděním v podstatě rok před smrtí Josefa Stalina, tak stál na tom nábřeží nebo na té letenské pláni. Asi 62 byl stržený, takže tam stál, 56 myslím byl postavený, takže tam stál 6 let. To je skutečně rekord v tom tvoření symbolů velikosti a v tom jejich srážení v prach. A do jisté míry mě by to zajímalo úplně z jiných důvodů, a to proto, že to sousoší je jednak monumentální, byla to největší skupinová sousoší, skupinová socha v Evropě,
A když si odmyslíme ty hlavní aktéry, tak Stalin a měl tam být Fučík a já nevím, kdo ještě, tak ona je to vlastně socha, se kterou se ucházel ten její autor Švec společně s architektem Šturcou už v roce 26, jako se chtěli účastnit stavby památníku osvobození na Vítkově a přišli vlastně s podobným nápadem, také to byla tam takzvaná fronta na maso, jenom tam místo těch bojovníků, symbolů té nové doby byli legionáři a sokolové a symboly té doby minulé. Takže je to rekordní a pak ještě je tam jedna tak s tím spojená taková zvláštní legenda. Ono z toho Stalinova pomníku je přímá osa přes Václavské náměstí a sochu svatého Václava až do Národního muzea. Ono si to člověk neuvědomuje, protože se mu zdá, že to vybočuje, ale on je ten Týnský chrám právě trošku na stranu. A Švec, který byl pak v takových depresích, o tom mluvil a tvrdil, že to je posvátná osa Prahy, která je důležitá pro existenci celé Evropy a všeho míra a kladli to jako vytvářeli tu falešnou symboliku této sochy. Takže ona je zajímavá a když už jsem narazil na ta sousoší, tak já jsem byl také blízko toho, kdy se bojovalo o sousoší lidických dětí, lidických a ta paní, která to vydobila, že to dostalo se vůbec na program Ministerstva kultury a díky tedy Milanu Klusákovi, tak s tím měla trápení až do smrti, já to nemluvím o penězích, kterými na to přispívala sama ze svého a pak po její smrti, kdy chyběly ještě ty tři sochy, tři děti, tak se tam ten její pozůstalý přítel se toho účastnil, udělali to a dneska, když někdo přijede se předvádět, jaké je lidumil českého národa, tak se tam všichni postaví do řady a předvádějí se, jaký jsou stoupenci myšlenky, že už nikdy Lidice nebudou se opakovat. A já jim ani tak moc nevěřím. A myslím si, že až přijde někdo s nápadem, že by se tam jako jeden architekt, který byl velkým kritikem toho sousoší a mluvil o takzvaném plochém údolí, které je samo o sobě symbolické, tak jako by mohl sestavit další spolek, který by se likvidovali ty lidické děti. On to neudělá, protože už je starý a už jen tak dožívá, ale vůbec bych se nedivil, kdyby v té nastupující vlně obdivu k některým projevům německého nacismu se objevil nějaký šílenec, který by se toho mohl chopit. Určitě se to nedá vyloučit. Tam ještě nastala jenom jedna věc, že potom po revoluci byla část těch soch také ukradená, s tím, že pak se dali tam ty repliky, které byly ovšem z plastu, jo, což je teda zarážící, no teda na jednu stranu samozřejmě se to dá pochopit z toho ohledu, že aby se vlastně to nekradlo, ale zároveň se tam nainstaloval i kamerový systém, tak si říkám, když to je teda to sousoší pod dohledem, proč teda to nebylo kompletně nahraděno vlastně ty sochy z toho materiálu jako původně? No, to by musela nějaká osvícená moudrá hlava, většinou z politiky se toho ujmout, tak jako se Pavel dostal ujmu těch Braunových soch, ukradených z toho
tam nedaleko od Karlových varů, já jsem zapomněl, mě teď vypadlo jméno, tam, který byl zrestaurovaný. Zámeček Kux. Ano, ne, to není, Kux je tady na severu, ale to je tam nedaleko, když se jede na Karlovy Vary, tak je to 5 kilometrů doprava od té už dneska dálnice. Ano. A jednak Petr dostal to, Pavel dostal, že jo, Pavel dostal to, jednak podpořil, aby se ty sochy zrestaurovali, jen byly zrestaurovaný, už je někdo ukradl. A to je unikát úplný, protože těch soch bylo asi 10 nebo 12, takže ty nebo dnes nikdo v tašce, ty museli určitě na to museli mít nákladák a s mechanikou. A ovšem tehdy ten Pavel dostal, byl takovej frajer, že všeho nechal a opravdu prosadil jako ministr kultury, že se to nahradilo sice kopiemi, ale velmi zdařilými kopiemi, takže nám zůstal i ten Matyáš Braun zachovaný a doufejme, že když jsem to teď řekl do éteru, takže někoho nenapadne, že by se dali ukrátit ty kopie. Doufejme. Tak ono je to strašně zajímavé, vlastně je to takový fenomén, který se vyskytoval i ve starém Egyptě. Když se mluvilo o ideologii, že? Tak máme tam jeden konkrétní případ, a sice to byl faraon Achnaton, který se původně jmenoval Amenhotep IV., ale on přestoupil k jinému bohu od Amona k Atonovi a také to jméno tomu přizpůsobil. No, poté, co byl odstraněn, tak došlo právě také k tomu obrazu borectví, ale ano. To byl fofr. V egyptském provedení. Ano. Takže do dneška vlastně pořádně nevědí, jak vypadal a tak dále, že bylo všechno zbouráno, vymazán. Ano. Jeho manželka. No, tak vykradači hrobů, to je fenomén kulturní, že jo, pro Egypt. To je další věc. Teď jsem si vzpomněl na ty sochy u těch Karlových varů, Valeč se to jmenuje. Valeč. Zámeček Valeč je to a to je, takže to jsou, ty doplatili, ten Braun doplatil podobně jako ti egyptští faraoni na ty nenechavý český ruce. Mm-hmm. Podívejme se na sochu nebo památník mistr Jana Husa na staroměstském náměstí. To je také velice zajímavé a současně k tomu teda nový přibyvší mariánský sloup, proti kterému tak nebylo to jednoduché ho tam postavit. Konkrétně naše přítelkyně, kamarádka Lenka Procházková, ta velmi bojovala proti tomu, aby ten sloup mariánský byl na tom staroměstském náměstí instalován, už právě z toho důvodu, že to byla vlastně taková symbolika. Ono, je to vždy o symbolech. Ano, samozřejmě. To je, teď jsem viděl nedávno v televizi nějaký pořad, kde právě dělali z těch, kteří strhávali ten pomník, z nich dělali Žižkovský povaleče a Franta Sauer byl hlavní. A samozřejmě, že to je v těch revolučních dobách se něco takového děje, ale je pravda, že se asi tomu nedá zabránit. Já tam vzpomínám v tom svém článku nedávné zhanobení sochy Martina Lutera, která je v Aši a byla tam postavena k 400. výročí narození Lutera.
to je někdy 1487, tak asi 1888 nebo nějaký rok okolo. A na té soše byly umístěny nenápadná deska paměti na zadní straně, že tato deska byla vztyčena zásluhou příspěvků a vůlí nějakého spolku sudetských Němců, a to zřejmě stačilo k tomu, aby tu sochu před několika týdny někdo pomatlal rudou barvou, a Luther, ne Luther, byl to pro ně, a nebyl to pro ně překladatel Bible, velkého kulturního činu pro německou kulturu, protože je to takové zavedení nebo upevnění spisovné němčiny, ale je to pro ně, pro ty, který tu sochu pošpinili, je to pro ně Němec, především Němec. A takže zas ta symbolika z toho vylézá jak sláma z bot, a Luther, ne Luther, katolík nebo protestant, je doba, kdy se do společnosti cpou pro německý city, ale zapomíná se, že ono to taky vyvolává pak ty resentimenty, a že se ten třeba i jako dobrá věc zamýšlená obrátí proti těm stůrcům a těm, kteří o tu instalaci tak vášnivě usilují. Mm-hmm. No, možná, že ti novodobí Koniášové, že se říkají revolucionář jako revolucionář, a Martin Luther byl revolucionář ve své době. Jo. Takže asi takhle. Ale vy tam zmiňujete i další zajímavosti. Třeba to, že na Malostranské náměstí by velice rádi instalovali maršálka Radeckýho. Přesně tak. To je taky paradox, když si vedete. No, je to, já jsem to trošku zmínil, že on tam byl postavený někde po smrti, a pak byl sundaný hned v roce 1918, také jako symbol rakouské monarchie, a umím si představit ty takzvané italské legionáře, mezi které patřil můj strýc a dávno zemřelý, a ten by to, který bojoval na té italské frontě, pravda je, že asi o 50 let později, nebo ten by okolo toho nemohl s chladnou hlavou projít, jo, protože tam byla ta Kustoza, Verona, bitva u Kustozy, která je tak krásně zmíněná ve Švejkovi a zesměšňovaná, takže a ještě v blízkosti toho italského vyslanectví to hraje zvláštní roli, a budí to i nejenom ty sentimenty, ale taky ty resentimenty. Uh-huh. Víte, že to si ty tvůrci těch velkých soch neuvědomujou, jako s tím Stalinem, že když chtějí postavit památník k jeho slávě, tak z toho může vzniknout po krátké době také památník jeho hanby. Ano, je to pravda. Ale tak jsou to opravdu ty památky nebo ty sochy, které jsou odsouzeny ke slávě. Už jenom ano. Tím, že to zmiňujeme. Ano, ano. No, prostě není přeci, je to kultovní předmět, ta socha nebo obraz, ale je to kultovní předmět, a jak se mění ten kult, to uctívání něčeho, tak se mění i ty symboly toho kultu, a já si pamatuju, jak
někdo vyprávěl o tom takovou židovskou anekdotu, že papež stojí na svatopetrském náměstí a tam jezdí na těch papamobilech a všichni mu tam ty miliony mávají a uctívají ho, padají na kolena a na to říká kon Roubičkovi, pane Roubičku, to je ale kšef, když si vzpomenu, že před 2000 lety začínali s jedním oslem, tak to je rána, že jo? A to je, ta anekdota to úplně přesně vystihuje. Tak my uctíváme Josefa a Marie, jak šli do Betléma, a je to symbolika, kterou nemůžeme, že nemůžeme z těch křesťanských dějin vypustit, ale málo platné je to také trochu, jak říká pan Roubíček nebo kon, je to taky trochu kšeft. Mm-hmm. Dobře. Pane doktore, ano. Já bych teď možná zvolila trošku jiné téma. Podívali bychom se na současnou politiku. V 19.10. byl sjezd KDU ČSL a bylo zvoleno nové vedení strany. Vyhrál to pan ministr Výborný. Je ano. To výborně nebo není? Jak se na to díváte? Já nechci se pouštět do nějakého proroctví, nebo nerad to dělám, ale v tomto případě bych si to skutečně dovolil a tvrdil bych, že je to cesta toho zbytku lidové strany do záhuby. A ne snad proto, že ta lidová strana nemá místo v české politice, ať už ji hodnotíme kriticky nebo oslavně, ale že vlastně se mi zdá, že nemá dostatek schopných politiků, které lidová strana nebo křesťanské strany u nás vždycky měly. Skutečně od toho konce 19. století a tak se vždycky tam objevovali a samozřejmě v té éře monsignora Šrámka se tam objevovaly významné postavy, které byly sice zesměšované, ale hrály svoji roli a on ten Josef Plojhár, který vstoupil do vlády obrozené Národní fronty v roce 1948 a sloužil komunistickému režimu, měl určité charisma. Jednak přednášel i na politických fórech svoje řeči v latině a pak taky trošku popíjel a hodně toho vydržel. Ale také málo platné byl to koncentráčník. On přežil koncentrák a on věděl, co to je lidské utrpení a že ten obdiv nebo ta resuscitace té evropské myšlenky v tom německém v té německé podobě dneska Evropa, zítra celý svět je něčím, co je pro něho nepřijatelným. Potom samozřejmě padnul a stal se symbolem spolupráce lidovců v Národní frontě, ale to, co se zrodilo potom po v roce 89-90, tak bylo zase zajímavé. Teď vzpomeňme si na Bartonička, který byl v podstatě téměř soukromým rádcem Václava Havla při výběru osob a z tohoto prostředí a zřejmě to byl důvod, proč ho museli denuncovat jako agenta STB a ta strana ale ještě toto přežila a Josef Lux se už a ti jeho nástupci se už víceméně řídili takovou tou, jakým komunisti vyčítali to trochu pomoc, trošku škodit, to se může vždycky hodit, ale pravda je, že to překonali, ale teď ta poslední, nevím, jestli je to jenom důvodem ten vstup do té pěti koalice, který jim
zlomil nebo láme vás, ale tam se něco v té straně odehrávalo už napjatější. Já jsem třeba nezaregistroval vůbec v těch posledních dobách nebo v těch měsících a letech, že by vystoupil s nějakým významným projevem o křesťansko-demokratické politice Petr Pithart, který přeci byl, jednak vstoupil, nebo byl přijat na kandidátku lidové strany a vystoupil na jejich sjezdu a v této těžké době pro tu stranu vlastně vypadá jako, že neví, že ta strana vůbec existuje. Ale co tam tedy zůstává, je takový ten arrogantní proud katolíků, kteří se orientují zejména na zahraničí, řekněme, jen pracovně jim řekněme, že se orientují na CSU a částečně na CDU v Německu a s kterým ve svém soukromí už od roku 92 koketoval, myslím, od těch Poběžovic a vzpomínání na Koudenhoveho a jeho panevropu, tak s tím koketoval Petr Fiala, ale to ten druhý proud, který ale je nosné, je jakýsi lidová náboženskost, která byla vždycky obsahem té politiky šrámkovský a samozřejmě i v některých jiných dobách i po roce 1948. Já jsem si uvědomil, když jsem teď se díval na to, jak opakují v FLVK, tak tam ten princip mezi tím arrogantním katolíkem a tím katolíkem, který šíří tu myšlenku obrany českého jazyka, tam je překrásně vidět a myslím si, že dokonce v těch Šotolových tovaristvo Ježíšovo, tam to je přímo jako hlavní myšlenka toho, ten spor toho malýho, ale pracovitýho a víře odanýho člověka s tou vyšší církevní hierarchií. A u nás je to, i v této době se podívejme, jak mluví faráři na venkově a jak mluví třeba kardinál Duka a Petr Piňha, který ho přímo ten klérus nenávidí katolický, ale jak mluví ti jiní, kteří jezdí na ty srazy za svými krajany do Mnichova a raději se zdá, že mluví německy než česky. A ta arogance je. No a řekl bych, že to symbolizuje na té rovině personální, že to symbolizuje pan senátor Čunek, který je ten pravý, řekl bych, starobylej český katolík, on je tedy morálák, že jo, z toho Vsetína. Ale a proti němu stojí ti, já jim nechci říkat, že jsou zrovna nafoukaní, ale někteří jsou hrdopyšní. To určitě. Které to zavedlo do té pasti pětikoaliční. Musím říct, že pozoruju docela, mě zajímá vývoj pana kardinála Graubnera, kterýho jsem považoval za muže, který se oddal těm privatizačním a restitučním akcím 90. let, ale jeho poslední vystoupení jsou také z toho druhu, ačkoliv nehájí žádnou politickou stranu nebo nevystupuje ve prospěch politické strany, tak vystupuje v reakci například na
střílení na filozofické fakultě vystupuje velmi rozumně. Jo, mnohem rozumněji než ti lidovečtí politici. No a ti noví mužové, kteří, ať už je to pan Jurečka nebo pan Výborný, tak ty jsou, zdá se mi, že jsou dneska, nejsou pevně rozhodnuti ještě kam, do kterého to tábora patří, ale protože sedějí na tom tygru politiky, ano, a držejí se za ty poslední chloupky, aby nespadly a ten tygr je nesežral, tak se stávají obětí té politiky. A v tom případě, pokud se tady něco závažného nestane a nezmění v té straně, tak to špatně dopadne. Mm-hmm. A ta strana může skutečně zmizet. A budou lidi chodit na Moravě a ve východních Čechách do kostela, ale žádnou politiku dělat nebudou. A ještě jednu věc k tomu, že vlastně ono je svým způsobem lhostejný, jestli pan Jurečka je sedlák a pan Výborný je vystudoval teologii, ale je pro ně důležité to, že se zapletli s touto vládou a že se jim může stát, že s touto vládou také odejdou do nepaměti. No. Ano, já mám také ten dojem a trochu mi to připomíná sociální demokracii. No samozřejmě, to je téměř jak přes kopírák. Já bych jenom doplnil, jestli můžu, k té sociální demokracii, vlastně pan Čunek a pan Zaorálek, vlastně to jsou taky takový trošku jako ty reformisti, ale vlastně pan Čunek je takovej submisivní, že on vlastně si tak jako nechá sebrat třeba ten mikrofon, jak byla ta akce sociální demokracie, jak musí pan Zaorálek, no a pan Čunek vlastně ten je taky sice pro takový ten konzervatismus, ale on prý takrát naslouchá té mladé generaci a vlastně se mu to tak trošku líbí, to zelené, ale nechtěl by to moc přehánět, že jo? Ano, ano, ale to srovnání právě se sociální demokracií, to je dobré srovnání, ale pravda je, že sociální demokracie se zmítala vždycky ve sporech osobních, stranických. Ano. To nebyly jenom komunisti v 21. roce, že se odtrhli, ale to bylo dále rok po roce. Dědeček paní bývalé ministrině Buzkové, František Modráček, se trhnul taky už v roce 27 nebo 26 a publikoval docela zajímavé knížky o socialismu a družstevnictví, ale vůbec nikdy tam nehrál nějakou roli. A teď jsem zaznamenal nějaký výrok právě paní doktorky Buzkové, ex-ministrině školství, což byla taková zvláštní parodie na političku a musím si říct, že tedy s ostudou odešla, ale s ostudou žije dál, která teďkon demonstrativně odešla se sociální demokracie. Já si myslím, že to je naopak krok, který tu té sociální demokracii může jenom prospět, i když si to neumím představit, jak by k tomu došlo, ale ta pýcha, která je v té paní doktorce Buzkové, že se bez ní zroutí svět a sociální demokracie půjde do kytek, tak ten je typický pro sociální demokraty. Víte, já jsem měl taky v rodině jedno vzdáleného strýce, který byl významný sociální demokrat, který se postavil na stranu Laušmana v roce 1948 a zavřeli ho. Byl samozřejmě proti sjednocení s KSČ a pak dostal
pak ho zavřeli v 53. roce a nejenom, že seděl celý ten svůj trest, který dostal, ale dokonce ho nepustili ani na amnestii a šel potom, až si odseděl celý ten trest v 62. roce. A Antonín Novotný, který byl ochoten mu dát nějakou amnestii, ano, tak vysvětloval těm přímluvcům za něj, že nemůže, že to je věc Zdeňka Firlingera. A osoba Zdeňka Firlingera se táhne tou sociální demokracií, mimochodem ještě obratného politika, ale ne veřejného. Beneš na něj sázel jako na důležitého muže, ale ten symbol zrady a to, že se těm svým soudruhům mstil, ten trval do vlastně pozdního věku jeho, protože on zemřel až někdy před 68. rokem, myslím, ale překvapil mě, že se dožil velkého věku, ale velkého věku, kterým krok za krokem škodil tý ČSSD. Na Ludmilu Jankovcovou si nikdo nespomene, která byla zajímavým odchovancem ČSSD, no jo, ale málo platné, vstoupila nebo fúzovala s tou KSČ v tom nejhorším období politických procesů a pak hledala různé cesty, jak si to sama před sebou ospravedlnit. Takže sociální demokracie, o ty bych si dovolil říct, že skutečně odsouzená k záhubě a neumím si tedy, rozumím té paní Maláčové, ano, která není hloupá a mluví docela dobře, ale nevím, jestli je to dostatečná síla na obnovení té politické strany. Pravda je, že sociální demokrati jsou silnější mezi krajany v zahraničí než v Praze, ale v té Praze jim, já si myslím, že jim láme vás ten Lidový dům, že to je takovej symbol korupce a všeho možného, že se o něj stále ucházejí a bojují a že to je zavede do těch pekel politických. Pravda, to je skutečný symbol. Mluví se o tom, že v parlamentu by byla potřeba silná levice. Myslíte si, že v budoucnu, že by mohl tuto levici vytvořit vlastně takový svaz s ČSSD, s komunisty? Myslíte si, že by... No, víte, Valdhaj, sociální demokrati, teď už se i přejmenovali a kdo jsou to komunisti, že jo? Já jsem byl známý tím, že jsem včetně výchovy studentů vysvětloval, že nemám rád pravice, levice, střed, takový to novinářský zjednodušení politického pohledu na politiku, který je typický právě jenom pro Evropu, Německo, Rakousko, Francie, Itálie, třeba Španělsko. Když přijedete do Spojených států nebo do Číny, tak zkuste se jich zeptat, kde tam mají levici a kde pravici a oni vás pošlou na toaletu, že jo, protože vůbec nevědí, o čem mluvíte. Ale je tam, poučil jsem se u pana Zahradila, který jednou na tohle reagoval, on je nějak, má nějaký přírodovědný, má nějaký vzdělání, ne takového toho vyloženě humanitního směru, a ten, když mu to říkali, co je pravice, levice, tak říká, ano, to je taková žurnalistická výpůjčka, která je užitečná pro nějaké rychlé sdělení, ale já bych raději tu politiku přirovnal k neustále se měnící bunce a pak se zarazil a pak říká neustále vznikajícímu krystalu. Jak vzniká krystal a jak se vystřeluje do všech stran, tak vypadá politika. A to se často děje a lidi to nechápou a proto tam hledají nějaký pevný bod a vymýšlí si tu pravici, levici,
případně střed a pak středolevici a pravolevici, ale ten příklad s tím krystalem, ten se mně líbí, protože to skutečně něco vznikne nového, neočekávaného, pak se to tedy nějak pojmenuje, ale to je to nejmenší. Ale musí to být jednolitý proud, nebo který je čitelný, který je srozumitelný a který má nějaký politický obsah. A pak už je jedno, jestli se tomu říká Spolu, nebo KSČM, a nebo komunisti, oni ty v tom Spolu zas tak velký komunisti všichni nejsou, že jo. To jenom, jak se zapomnělo na Kateřinu Konečnou, že by mohla být úspěšná politička, a najednou na ní koukají, jak je to možné, že to neviděli, tak u té je možné říct tedy, že byla odchovaná tou komunistickou stranou, ale já bych se bál říct, že to je komunistka budoucího století. Mm-hmm. To může být dokonce i účelově, si může říkat nová levice, nebo já nevím, o ten název nejde, to se dá snadno vymyslet, že jo, a vytvořit. Takže to vznikne určitě do budoucna, že prostě někdo musí hájit zájmy těch ponížených a bojovat proti těm povýšeným. Že jo? Přesně. A Masaryk říká hezky, to někde měl z Havlíčka odvozený, říká, že pravice, levice, to je strašně složitý, než dokážou ti pravičáci, levičáci vysvětlit, o co jim jde, tak už lidi na to zase dávno zapomenou. Ale říká, ale důležité je, že musí existovat strany slušných a neslušných lidí a že je musíme umět rozlišovat. A když se podíváte na tu českou politiku, proč je v takové krizi, tak najednou zjistíte, že jsou to většinou strany neslušných lidí. A když se tam objeví někdo slušný, tak je úplně jedno, jestli sociální demokrat, komunista, jak se jmenují ty záhadní strany, ty stánkaři a ti další. Důležité je, aby se zjistilo, že jestli jsou pravdomluvní, jestli neopakujou, nesnaží se ty svoje posluchače oblbnout a opít rohlíkem a jak já říkám, a nejsou teflonoví, protože ten problém ty současné vlády je v tom, že jsou schopní říct jeden den něco, že je červené, a na druhý den už to bude modré, že jo? To je neštěstí politiky. A co je ještě jeden problém, proč to s tou levicí, nebo proč váhám o té levici, o té nové levici mluvit, tak je to, že oni nemají publikum, oni nemají vzdělané, politicky vzdělané občany, které by je podporovali. Těch pár lidí, kteří spolu komunikují na těch různých sítích, tak se dají spočítat na prstech jedné ruky. A myslím, ty, kteří tam říkají něco chytrého, že jo. Ale je tady jaksi velká politická nevzdělanost, která je zřejmě i záměrně šířená. Mladí lidi jsou vychovávaní k tomu, aby politicky neuvažovali, že jo, jen aby opakovali hesla. No ale i to známe z minulosti. Já jsem to někde dal do té, že už v té písničce Civilizace Voskovec a Werich mají, to je někdy z konce 20. let nebo ano, 30. let, my už nejsme lidi, my jsme jenom partaje. Žádný z nás nevidí, kde ta chyba je. Jeden říká zrušte zlato, druhý po něm hází bláto a v dolech se nefárá, a do toho zazní fanfára, že přišel
spásonosný osel, už věříme oslovi, jen když nás ten osel hlučně osloví. Jo. To je před 70 lety, nebo kolika, jestli jsem to dobře vypočítal, a mohli bychom si to zpívat dnes a denně místo při ranní rostličce. Já bych jenom doplnil, že jestli můžu, už se to tady zmiňoval, že Karel Schwarzenberg měl takové heslo. Pomožme si každý sám a pomůžeme si všichni navzájem. To je přesně heslo, že jo, té pětikoalice, to znamená, kašleme na jeden, na druhého, každý si staríme sami o sebe, nekoukáme nalevo, napravo, jenom my, jo, to je přesně jejich heslo. Ano, no, to je zajímavý, proto mluvím o té politické nedovzdělanosti nebo polovzdělanosti, že vlastně si ten samotný případ toho Karla Schwarzenberga je samozřejmě v tomto smyslu zajímavý. A chybí tam to, já si myslím, že taky to předělávání historie způsobilo tu nedůvěru k historiografii a že se lidi teprve ta současná generace střední, bych řekl, že se tím cítí zasažena a dohání to nějakým způsobem a chce překonat tu propast, kterou jim škola a zejména to vysokoškolský studium nedalo. Ano, to je pravda. Bude zajímavé, jak najdou, jak si budou schopni ty informace dohledat, protože ona ta situace politická je k tomu bude nutit. Ano. A víte, já bych se nebál těch nových vynálezů, jak všichni o tom mluví, že lidi jsou zmatený novými sítěmi a umělou inteligencí. To tak vůbec není. To vždycky bylo něco. Vždycky přišlo něco nového. Nejdřív malovali písmenka štětcem, pak je kreslili perem na kozí kůži nebo oslí kůži. A pak já jsem ještě psal perem, který se namáčelo do lahvičky s ingoustu a dneska píšu na počítači. Prostě ty techniky a technologie vzdělovací se vyvíjejí, ale v té škole se ty děti už od toho, o to má právě ten profesor Piťha vynikající přednášku, ty děti se musí naučit, nebo děti a potom studenti se musí naučit rozlišovat, jak kriticky, tedy jednak, jak umět si opatřit seznam dat, jak ho uspořádat a jak ho kriticky analyzovat. A pak, když mě někdo vypráví, že někdo, pan Benda, napsal diplomku tím, že dvojnásobnou tím, že roztáhl písmena na nějakém stroji, no tak to přeci, to je sice není hodné jako dobrého slova, ale ta chyba spočívá v těch, který když přišel k těch profesorech, v těch mentorech jeho, který když přišel na tu zkoušku, tak měli vzít ten jeho text do ruky a zeptat se ho, jak na to přišel a o čem ta práce je. A z prvních pěti vět víte, že je to buď podvodník, nebo že to má promyšlený, a nebo že třeba jenom koktá, že jo, ale víte, že se na to dá přijít stejně rychle, jako když se objevily psací stroje a když se objevily první počítače. Mm-hmm. Ano, prošli jsme si opravdu technickou revolucí, ano. Kdy se množilo na ormiku a ano. Na podobných rozmnožovacích strojích. Podívejme se dnes, ta dostupnost šíření je úžasná. Ještě k tomu. Ale jako, víte, jako myslím, že H.G. Wells to má někde, že technické prostředky
nebo technické znalosti rostou rychleji než míra lidského poznání. Tam je ten problém. Tady se musí zastavit, aby se nezaprodávali. Když si vezmete televizní zprávy, kolikrát tam zaslechnete, odkud ta zpráva je. Teď většinou, když tak z nějaký agentury, kterou vám jako ani nedefinujou, ale nikdo neřekne, tohle jsem našel, to mě poslal Franta Vomáčka, který to má z šestý ruky někde na Ukrajině, ale jakoukoliv blbost vám někdo prezentuje jako pravdu. A nikdo se tomu veřejně nebrání. A ten pan Foltín mě zajímá, protože je to zajímavý fenomén, že jo? Ale zajímá mě, protože on toto vůbec nechápe. On umí tak pochopit, i když se tomu brání, že byl nějaký hrabě Sedlnický za Metternicha, který byl vychovávaný k tomu, že obrana proti revoluci je policie, armáda a cenzura, takže cenzuroval, ale on nechápe ten nový podplukovník, že ten problém je v tom hledání té pravdy, že jo. A vy se můžete samozřejmě mýlit v té pravdě a nemůžete ji nalézt, ale musíte říct, já jsem ji nenalezl. Mm-hmm. Až přijde někdo moudřejší než já a pracovitější než já a kdo tomu textu třeba líp rozumí, tak pak je to v pořádku, ale jakmile přijede nějaká nános z Bruselu a řekne, že dostanou miliony na to, aby vyhledávali, kdo lže, a tak už zapomene i na to, že a my s ní zapomeneme na to, že už naši rodičové a babičky říkali, že kdo lže, ten taky krade. A když si vemou tuhle rovnici opačně, že jo, tak hold, kdo krade, tak většinou taky lže. Ano. Já jsem se chtěl zeptat na závěr hodiny, jak se díváte na to, že vlastně na prvním stupni základní školy by se měly děti učit, jak rozeznat fake news, když ty děti v tom věku vlastně nejsou schopný posoudit, jestli teda ta naše vláda, kterou nám tak krásně vybarvou, jestli skutečně dělá to, co říká a tak dále. Teď je to nesmysl, ty děti to ani nezajímá. Ne, samozřejmě, to je úplný nesmysl. No, já jsem měl pana učitele Zedníčka, Stanislava Katolického niterního básníka, který nám neřekl jediný slovo o politice, ale učil nás zpívat básně z Kytice. Ano. A nebo nějaký jiný, a přes tu do písně zpracovaného textu jsem se třeba dozvěděl víc, než kdyby mě tam někdo stál za katedru a snažil se mě norimberským trichtýřem nalejt do hlavy nějaký znalosti. To prostě nejde. Já se nechci dovolávat na to Komenský, protože no, to má mi to napadlo, myslím, ano. Taková trivialita, že by to měl každý Čech znát a že by se to nemuselo opakovat, ale ta jeho základní věta je, že hlava toho studenta není nádoba, do které se má něco nalít, ale že to je lampa, která se má rozsvítit. Ano. To je základní teze vlastně toho všeho konání, které nás obklopuje. Ano. No, ale to vychází z učení Jana Amose Komenského. No. Pane doktore, máme po 20. hodině, dáme ano. si teďka do 8:45 přestávku, abyste se mohl občerstvit, a ve 8:45 budeme pokračovat. Jo, dobře. Takže vážení posluchači, jsme tady ve 8:45 zpátky. A já děkuju, pane doktore, děkuju moc. Už 10 let vás denně slýchám,
a vím, že byste za nás dýchal. Statečný rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé, aby se zacelily všechny šrámy. Ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Jsme v duchu s vámi, i když třeba v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na vále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Ještě jednou pěkný večer, vážení milí posluchači, jsme ve druhé polovině pořadu, ve kterém vystupuje známý host, pan doktor Zdeněk Zbořil. Budeme ho volat a já ještě plně z kraje, jenom vám podám takovou malou informaci. Dnes to spojení bylo trošku komplikovanější, nicméně celý tento pořad jde přes telefon. To znamená, že není možné v této druhé části volat do studia, tak jak jste zvyklí. Ano, slyšíte mě? Ano, slyšíme. Pane ano, doktore, skvěle, skvěle. Ano. Případně můžete zkusit poslat SMS-ku na telefon 731 908 213. Takže to je možnost, jak položit dotaz našemu hostovi, panu politologovi Zdeňku Zbořilovi. Děkujeme za pochopení. Doufejme, že příště se nám podaří s panem doktorem mluvit po Skypeu, ale myslím, že po technické stránce, že dobře rozumíte, takže přejeme té druhé části příjemný poslech. Pane doktore, já jsem se chtěla zeptat, když naši politici, celá ta slavná pěti koalice, nebo čtyř koalice v současné době, i když také se dá o tom pochybovat, protože když se podíváme, kdo dělá místopředsedu v poslanecké sněmovně a vidíme tam paní Olgu Richterovou, tak si říkáme, koalice ještě trvá, netrvá, je to takové podivné. Ale když všichni tito politici této neslavné vlády jsou v koncích, tak začnou se ohánět na téma antibabiš. No, ještě. To mají jednoduché, že? To je jednoduché vysvětlení. Musím říct, že jsem se téměř otřásl hrůzou, když jsem se dozvěděl, že na Slovensku odmítli ten soud s Babišem a že to vyřešili, předpokládal nějakým smírem a předpokládal jsem, že samozřejmě to určitou skupinu lidí tady bude šokovat, ale nepředpokládal jsem, že třeba předseda vlády, české vlády, protože to je dost vysoká funkce a dost vysoká reprezentativní funkce, že propadne takovýmu děsu, protože to mě chvilku připadalo, že
malí, že si myslí, že jsou dvě malí děti na pískovišti a že tomu jednomu ukradli bábovičku a ještě vysypali z ní ten písek. On se chová jako skutečně, jako kdyby jemu a jeho straně a jeho vládě sebrali to hlavní politické téma, kterým přeci není Babiš, ježišmarja. Oni ale jsou tak naučený za těch 10-12 let, že neumějí jít do voleb, ať už jsou jakýkoliv, neumějí do voleb, aniž by si vzpomněli na Čapí hnízdo, že jo, nebo to je až tak směšný, navíc to s tou jeho spoluprací se STB, kde vytahují nějaký papíry, který on vlastně vyráběl v rámci PZ-ky a který prostě nebyly o sledování Václava Havla, ale o fosfátech v Maroku nebo v Tunisku nebo kde to obchodoval s tím, to je úplně něco jiného, ale ty obavy, že jim to v těch volbách neposlouží, když ten, tak se úplně vybuchli, jako kdyby nebylo do toho příštího roku žádný jiný téma. Uh-huh. Ono to je ale trošku podobný, abychom si nedělali jenom iluze, že se to tím zachrání, ale ono je to vlastně hodně podobné tomu, když se přijde na to, že paní Pavlová, manželka prezidenta, dostala nějakou apanáž nebo kapesné 94 tisíc. No tak jako není to zrovna ohleduplné k těm lidem, který jako chudnou a nebo jen se na ně doléhá spíš ten strach z té chudoby, ale je to v podstatě maličkost a 3 týdny se o tom mluví a přitom nám z toho slovníku vypadla starost o co budeme dělat s nadzvukovými nosiči jaderných zbraní F-35, které ví Bůh, kdy budou dodaný, ví Bůh, kdy se podaří někoho vycvičit, aby na tom mohl létat a ví Bůh, k čemu budou zapotřebí, protože za těch 35 let už bude po sobě střílet něčím, co přesně, vůbec tak si neumíme představit, už. Že jo, to je už dneska vlastně ta česká armáda není vyzbrojená na nějaké aktuální, na nějaké časově souměřitelné úrovni a jejich úvahy o tom, kam letí, jaký dron, jsou daleko za stavem armády Korejské lidově demokratické republiky, nebo Iránu, nebo prostě to je, tam už je zpoždění jedné válečné generace, a místo toho o té paní ministryni národní obrany nepadne ani slovo, nevíme, jak ty peníze sehnala, kdo to vlastně bude platit. Jsme vystrašeni tím, že to bude muset zaplatit my všichni ostatní, ale noviny od rána do večera píšou, že paní prezidentová dostala 94 tisíc. No tak dobře, no, dostala. Já si od téhle vlády nic jako méně ohleduplného nečekám, ale je to naprosto banální věc v tom problému, který se valí na nás ze všech stran a my se v něm nedokážeme orientovat. Že? Tam bych jenom řekl, že ono je to spíš taková symbolika, že jo, té jejich hrabivosti.
O to jde spíš, že ta symbolika no, tam je. No ale tak to mě ani tak nevzrušuje. Lidi, kteří jdou do politiky, většinou jsou chamtiví a toužejí pomoci a toužejí taky po penězích, ale jsou to jednotlivci. Jakmile se z toho stane celospolečenský problém nebo celoevropský problém, tak mě zajímá, kam jdou ty takzvané miliony a miliardy na Ukrajinu, jestli to skutečně jde na tu Ukrajinu, nebo jestli to jde někam jinam, a ne jestli má paní prezidentová Nobel. Ten případ s paní Pavlovou je prostě typický, říkalo se tomu za komunistů Bílej králík, když byla cenzura, že když někdo psal článek, tak do toho článku neopomněl napsat něco, o čem věděl, že určitě ta cenzura potom skočí, a tomu se říkalo Bílej králík, a skutečně to byli přeborníci jako Vladimír z rádiu, byl takový zkušený redaktor Vlado Příkazský, který to uměl tak, že tam toho Bílého králíka strčel na místo, když mu ho vyhodili, takže ani to už nemusel moc stříhat, že to bylo tak snadno zpracovatelný, že jo. Ale tak když mluvíte stav, ano. O paní Pavlové a těch penězích, které jí byly nebo mají být přiklepnuty, právě v kontextu třeba povodní na Moravě a tak dále, je to velmi nemorální i to, jakým způsobem vlastně nehorázně si politici přiklepnou peníze. Oni se rozhodují o tom, jak si vylepší ještě ten svůj rozpočet. Je to skutečně velmi nemorální v době, kdy se dělají záchranné balíčky a kdy vlastně všichni to cítí ve svých kapsách, kdy se nehorázně zdražuje. To je, když jsme o tom mluvili, o těch symbolech vandalismu a obrazoborectví, to je úplně ze stejného druhu. Každé to politické rozhodnutí je zároveň také symbolem. Buď celé politiky nebo vládnoucí politické třídy a toto je jeden z těch symbolů, že jo, to je který prostě nikdo nezbaví té paní Pavlovy, nebo Pavlový tedy, toho obvinění, že si, a stejně tak těch ministrů, že si vybrali špatný moment. Oni zřejmě nechtěli, báli se toho zkracujícího se času do voleb, takže to museli vystřelit, a ještě to, protože většina těch jejich rozhodnutí se dělá, řekl bych, technologicky chybně, no tak to nechali vystřelit toho pana Jurečku, jakože ten, to nevím tedy proč zrovna, ale že ten to snese, anebo že to odnese, to je úplně jedno, ale je to symbolika tohoto režimu. Víte, to je samozřejmě ta bolest z toho těch nemajetných je tedy velká, ale urážlivé je to, že za tohoto stavu ekonomiky nebo za tohoto stavu, jak o naší ekonomice mluví třeba pan Stanjura a čím všim vyhrožuje v oblasti daňové politiky, tak je to nehoráznost to udělat. Je to blbost těch lidí, hloupost, je to nevysvětlitelná hloupost těch lidí, kteří se proto rozhodli. Mm-hmm. No, proto jsou tady také potřeba ty korespondenční volby. Podívejme se teď do Moldávie, kde proběhly volby, prezidentské volby. Zatím není ještě rozhodnuto. Dva kandidáti, včetně té Sandue, jdou do toho druhého kola, ale v tom prvním kole se rozhodovalo i o tom, jestli si uzákoní nebo si dají do ústavy vstup do Evropské unie. Ano. A tam rozhodly korespondenční hlasy.
Jo, no to je známý trik, ale to vždycky musí dobře dopadnout a pokud vím, tak zatím to vyhráli ty, kteří jsou pro, alebo 0,5%. No, tam je 54 a 46, jo. No. Ale to spíš bych řekl, že byla chyba těch co ty volby sčítají, jo. Protože, jak říkal Josef Vissarionovič Stalin, když už jsme na něj vzpomínali u toho pomníku, tak volby nerozhodují voliči, ale ti, kteří sčítají hlasy. Že jo? No, takže to ještě uvidíme. Ale v každém případě to ani tu rozeschlou a rozpadající se Evropskou unii nezachrání. To určitě ne. To si jenom... Já mám ještě jednu takovou zvláštní zkušenost téměř z mládí nebo z začátku 90. let, kdy jsme se bavili o tom, kdy se třeba NATO nebo Evropská unie rozpadnou. A jeden z těch našich kolegů, pravda je, že byl trošku už přimáznutý, tak říkal, že to bude tehdy, až členem NATO se stane Sovětský svaz a do Evropské unie vstoupí Ruská federace. To bylo tehdy okolo toho 92. roku. A já jsem si říkal, že to je vlastně dneska docela aktuální záležitost. Co by se stalo, kdyby došlo k obětím ruského a ukrajinského lidu, což není tak zase říše snů, protože začíná jít o peněženky a někdo může říct, a my už to platit nebudem, že jo? Mm-hmm. A teď kdo to bude platit? A jestli to nebudou platit ti nejbohatší na obou stranách, tak se můžou nějak dohodnout. A podobný je to s tím Severoatlantickým paktem, který se šíří a když vidíte záběr na ten kulatý stůl, jak tam sedí všichni dohromady, byť ty si nemohou už ani podat ruku při těch jednáních. To je takové prostředí, které je neschopné komunikace, že to může hrát roli jenom jako jakýsi zase vnější symbol, ale to bychom nesměli vědět, že se uvnitř toho na to taky trochu nemají rádi. A když dojde třeba na atomové zbraně a vyvolá to třeba jenom ukrajinský prezident někde ze zákampí politického, tak se musí sejít ty hlavní a je to Německo, Amerika, Velká Británie, Francie, čtyřka a ty to řeknou, že jo, takže ty vědí, že o dodávkách nukleárních zbraní na Ukrajinu nesmí rozhodovat žádný plénum Severoatlantického paktu, ale že to musí rozhodnout ti šafářové. Určitě. Problém Zelenského je ten, že uvěřil ve sliby, kterému ten Západ na to, kterému dávali, a on de facto se akorát teď dožaduje toho, aby to naplnili. Ano. No, to má, možná, že bude překvapen. Já nechci zase být prorokem, ale když si vzpomenu, jenom na dějepis, kdo všude byl velkým bílým otcem z Washingtonu oslavován a jak byl tím velkým bílým otcem zavržen, tak si myslím, že to je téměř neřešitelná situace. Já si pamatuju ještě, jak bývalí vietnamští vojáci, kteří sloužili pro úzkou ochranu amerického velvyslanectví v Saigonu, jak se prali o to, aby se dostali do poslední helikoptéry. Jak jsme viděli, jak utíkají lidi v Afghánistánu a věšejí se na podvozky. No, ale to je to vojenské uvažování je takhle krutý. Jo. Oni
ať je to tak nebo onak, oni hájí jenom své zájmy, říkal, myslím, Kissinger, že Amerika nemá přátele, ale žádné přátele, ale že má zájmy. A to samé je, když někdo si myslí, že Amerika je věrným přítelem na věky, tak zapomíná na to, že ten Američan ani to nedělá z nějaké nenávisti vůči třeba té Ukrajině, ale prostě když americký prezident řekne America first, tak bych tomu věřil. To je základní věta. Dvě důležité věty jsou, které se týkají Ukrajiny. Biden na začátku té krize říká, nechceme zničit Ruskou federaci, ale chceme ji oslabit. Od samého začátku se toto děje. Jenom si někteří jako naši borci ve vládě, ministerský předseda a ministr zahraničních věcí myslí, že jsme ve válce a snaží se nám podsunout myšlenku, že jí tu válku dokonce i vyhrajem. Nevyhrajem, prostě jsme sice ve válce, ale tu válku vede Amerika a i v té válce je a Donald Trump to říká ještě jasněji, ten, protože je takový jednodušší člověk, nemá tu diplomatické zkušenosti, tak řekne America first. A tím je řečeno vše. Takže ať je tam ten nebo onen, všichni budou mluvit, že Amerika je první a že nechtějí ty svoje přátelé ničit, ale jenom oslabit. Ano. Ano, mají svoje zájmy. A taky, kdo by nechtěl být, že jo? Kdo by chtěl být poslední, tak vždycky každý by chtěl být první. Takže ono to vyzní. Jak se díváte na současné prezidentské skoro už volby, které budou začátkem listopadu ve Spojených státech amerických, kde údajně podle posledních preferencí to rostou preference Donaldu Trumpovi, zatímco Kamala Harrisová propadá i díky svým projevům. Říká se, že má naučen jeden text a ten tedy vždycky zopakuje při každé další nějaké debatě. Takže jak to vidíte vy, pane doktore? No, já bych vám pravdu řekl, ale nesmíte to o mně říkat nahlas. Mně je to úplně jedno. Mně je to úplně jedno. A vím, že to ta Kamala Harris je prostě produkt hollywoodské produkce, kterou naučili, jak se u nás říkalo, cenit dásně a tím získala tu popularitu, no ale asi to nebude tak důležitý. A ten Doníček je zase produktem toho vojenského prostředí, ale tím nemyslím, že ho vojáci nějak kontrolovali, že začínal jako na střední škole jako voják, byl na vyšší škole jako voják a žil v tom mužském prostředí, aby byl vychovávaný v tom mužském prostředí, tak má takový větší, umí rozdávat větší rány a je takový sportovnější typ, ale jestli vyhraje ten nebo onen, mě skutečně skoro nezajímá, protože nemám šanci, že by někdo dokázal zkontrolovat, jak se ty hlasy tedy sčítaj a kdo tedy je tím hybatelem v těch Spojených státech, kdo ty volby skutečně může nějak ovlivnit. A pokud se mluví o těch různých typech voleb, korespondenční volby a tak dál, no tak to je úplně ve světě elektronických prostředků komunikačních, to je úplně zanedbatelný. Mm-hmm. To je na jedno kliknutí vyrobíte. Je zajímavý na té volební kampaně snad jenom to, že je to takový politický karneval. Ano. A že ty lidi jsou dojemný až v tom. Mm-hmm. Jak, já tam mám v New Yorku jednoho známého a jeho paní ho dostala do
do OSN, do kanceláře na nějakou pozici, a to bylo proto, že Billu Clintonovi chodila na ty jeho mítinky už starší paní a rozdávala tam ty papírové kloboučky a házela tam ty a jásala tam s ním a tak dostala tuhle trafiku pro svého muže. Ale je to prostě volební karneval a Američani jsou na ně zvyklí a my se jenom na to díváme těma evropskýma očima a myslíme si, že tam probíhají třídní boje jako ve Francii. Ano. No uvidíme. V každém případě je zajímavé, jak se na ty americké volby dívá ruská strana, která, to je velmi zajímavý pohled. No já si myslím, že jsem je předeběh a že ten Putin vlastně řekl něco podobného, že je to úplně fuk, že no on samozřejmě, že mu to není jedno, ale ví, že ty politický, vojenský, bezpečnostní, špionský struktury jsou tak zafixovaný pevně, že nemůže nějaký prezident, i kdyby plácal po zadku Moniku Lewinskou nebo se dopouštěl, já nevím, jakých nehorázností, jak se v Bílém domě děje, tak to vůbec neznamená, že nemůže být prezidentem, že je odsouzený k zapomnění. To se může stát jenom, když nějaký jeho sponzor a mentor, který v tom americkém prostředí má nějaký vliv, zmáčkne ten knoflík a řekne, tak tohodle chlapce ne, že jo, je to dost jednoduchý, no a ovlivněno, a to, proč říkám, že mě to nezajímá, je to druhé, a to je, že mohu rozeznat špatné od dobrého a posoudit, co je dobré a co je špatné, ale dělat proti tomu nic nemohu. Mohu to jen se naučit rozlišovat, jak říká ten protestant pastor někdy v 18. století. Rozlišovat můžu a Bože, dej mi sílu, abych to uměl rozlišit, ale udělat s tím, to neřek těm svým věřícím ovečkám, udělat s tím nic nemohu. Mm-hmm. Očekává se, a to je také zajímavé, jak se dívá právě na ten vývoj a na vítěze voleb Evropa, protože pokud Donald Trump splní to, co sliboval, a sice, že ukončí válku na Ukrajině, ano. To je za prvé, a nebo že hodí veškeré starosti na Evropu, na Evropskou unii, a chcete válku, tak si to financujte, protože o peníze jde vždy až na prvním místě. Ano. To je samozřejmě zajímavé a je zajímavé, jak v každé té jednotlivé zemi se manipuluje s těmi očekáváními výsledků voleb a každý si snaží z toho pro tu svoji domácí politiku vytáhnout to, co se mu hodí. Že jo? U nás jsou chudáci v České televizi úplně rozvrácený, protože každý den jim tam říká někdo něco jiného a dokonce i takový zasloužilí borci, jako jsou třeba bývalý velvyslanci ve Spojených státech a ve Velké Británii, jsou schopni jeden den říct, že to je všechno dobrý a na druhý den, že to je špatný. A takže jsou ty novináři a zpravodajové analytici jsou první obětí tohodle stavu, ale zas na druhé straně se o ně nemusíme bát, protože oni jakmile se aspoň ukáže, odkud vám nevíte, tak oni přeskočí od Trumpa k Bidenovi nebo ke Kamale Harrisovi a kdyby se tam objevil někdo zastřelený, tak ještě k někomu dalšímu, to zas ten cynismus mediální je velký. Ale to nebezpečí, že zejména v Evropě budou ty režimy zmatený, tak jako třeba ve Francii nebo v Itálii a zejména v Německu, že jo, protože Němci jsou dneska alespoň podle těch
posledních zpráv, které já mám z toho Německa. Oni si myslí, že ta válka, kterou vedou Američani, se v podstatě vede proti Německu. Počínaje Nord Streamem a že jde o to, aby tohle bylo narušené a skutečně jako ty další, dneska další strašidelné cifry, že klesá výroba, nevím, Volkswagenu nebo BMW nebo automobilového průmyslu, jako celku to vůbec taky mě nezajímá a nepovažuji to pro sebe za důležitý, ale zajímá mě to, jak to působí na to veřejné mínění v Německu a na to rozhodování dneska už ne nějakých jenom voličů, ale těch ekonomických elit a ekonomických a finančních elit, protože u těch, v těch peněženkách se ten stav toho světa téměř v globální míře projeví nejdřív. Jo. No, oni vždycky razí to, že vlastně to teďka nevadí, že třeba Evropa klesá, nebo že není konkurenceschopná, ale je to důležitý, protože vlastně to nevadí, protože my máme ty hodnoty, že jo, ten vývoz té demokracie, podpora válek, demokratického režimu na Ukrajině, který vlastně vůbec demokratický není, ale navenek to tak vypadá, že... Navenek to vypadá, ano. Prosím. Já se teď občas dívám, nevím z jakých důvodů mě to naskočilo přes počítač na televizi, historické filmy, které se týkají Asie hodně. Uh-huh. A ať už jsou to staré dějiny nebo nedávné dějiny, tak když si představíte, že co to bylo ty koloniální režimy, jaký byly brutální, co tam napáchali škody, Číňani tomu říkají století ponížení, a co se tam najednou stalo a jakou to nalilo píchu a hrdost do těch politických režimů, ať už jsou jakýkoliv barvy, a co se tam stalo za posledních 35 let, pokud jde o ten technický vývoj a ty moderní technologie obecně, ale i způsob života. Teď asi pamatuju Číňany v modrých kamizolkách, ano, modrou čepičku a rudou knížku v ruce. Ano. Dneska se to dneska záběry na tom čínském serveru v češtině, co to je to úžasné. Už nemůžete. No a my se toho bojíme. Všimněte si, jak třeba Česká televize, když přenáší něco z Moskvy, třeba jenom zpravodajství, tak neustále ukazuje Vasila Blaženýho a mauzoleum a v pozadí budovu vládní. Že jo? Za rohem je Moskva City na tom krásnou Preseňským bulváru, kde je Manhattan. Tam jsou dokonce, jako je to i esteticky zajímavé, to město, které tam vzniklo, a hlavně to město vzniklo za posledních 10-12 let, takže my už to ani nechceme vidět, aby se nám nezdálo, že tady se staví nebo opravuje silnice z Měchenic do Chuchle 3-4 roky a za tu dobu, že postaví Číňani tisíce kilometrů dálnic, jo, v horách, přes vodu a všude možně. No dejme do srovnání D1, jo, která se vlastně 30 let upravovala, a podívejme se, za jak dlouho se dostanete z Prahy do Ostravy a za ten časový úsek, kam se dostanou Číňani. To je naprosto nesrovnatelný. Víte, je to dobře, tak je to země, která zažívá nějaký ekonomický a technologický rozvoj mimořádných rozměrů, ale hlavně v jaké to jde rychlosti. Ano. Jaké to je před
Já se, když teď se začalo mluvit o té Korejské lidově demokratické republice a že tam posílají nějakou armádu na Ukrajinu, když jsme o tom 20 let tady poslouchali, 30 let zprávy o tom, jak umírají hlady a kde příští rok, že už nebudou a já nevím, co se děje a oni dneska nejenom, že tedy mají tu armádu, to samozřejmě byl vojenský režim a bylo to tak budovaný, ale on ten režim je taky dynastického typu, to je když na Čínu se podíváte a my se obáváme, že tam nemají demokracii, tak ona je to ta rudá generace rudých dynastií. Tam je určitá kontinuita. To je v té Severní Koreji taky. Tam jsou, my se smějeme, že jsou tam tři tatínkové a tatínek, syn a vnuk za sebou, ale to jsou lidi, kteří vytvářejí tu dynastii. Jako, a z toho na mě jde strach, protože to jsou lidi, kteří umějí udělat ten napodobit ten rychlej čínský rozvoj. Mm-hmm. A posílat možná, že za pár let budou posílat raketu na odvrácenou stranu měsíce, že jo? No, samozřejmě. A hlavně je tam úžasná ta kontinuita s tím svým národem u každého. Ano. Oni jsou vlastenci. Myslím, že to je jedna vlastnost, nebo to je to, co bychom jim měli závidět a měli bychom si z toho vzít příklad, protože oni jsou úžasní vlastenci a i když Číňané jsou po celém světě, tak když doma řeknou vraťte se, potřebujeme vás, tak oni přijdou, oni se vrátí. Hejte, já jsem 2 roky pracoval v Soulu, v Jižní Koreji tedy a byl jsem tam, když zemřel Kim Il-sung, 25 tisíc studentů demonstrovalo nebo chtěli uctít jeho památku a lidi na ulici plakali. A byla takovej, vydali takový manifest, že Kim Il-sung byl vítěz nad Japonci, porazil Američany, porazil Japonce Američany, kde koho. A teprve na 18. místě bylo napsáno, že nesmíme zapomenout, že to byl taky diktátor a že to stálo životy mnoha tisíců lidí, ale oni ho oslavovali. Jo, to bylo, a já jsem nevěřil, že ty moji studenti mají slzy v očích a to byli studenti, z nich 1/3, když měli ty vojenské dny, jak oni měli takovou vojnu na škole, jako bývala u nás, tak když měli ten vojenský den, tak přišli, tak chodili v uniformách a tyhle lidi plakali a když jeden z těch posledních prezidentů vystoupil s tou novou politikou sjednocení Koreje, tak u nás tady v pokoji, kde teďkon sedím, byl můj šéf z té Soulské univerzity, Hankuk univerzity zahraničních vztahů, tak ten tady měl slzy v očích a říkal, že to je krok k sjednocení Koreje. No, a samozřejmě pak to hned asi za 4-5 let se zase vytratilo, ale v nich to je. K tomu já mám příhod nepočítaně z Koreje, z té jižní, víte, z té země hospodářského zázraku, jak se cítějí poškozený. Oni říkají, že imperialisté rozdělili. Mm-hmm. A imperialisti, to jsou pro ně Spojené státy, ale Sovětský svaz taky. Mm-hmm. Protože pravda je, že se dohodli tehdy po té válce ty dvě velmoci, jak si to tam rozdělejí. A oni to považují správně za rozhodnutí dvou impérií. Ano. Tak oni o tom říkají, že to byl špatný mír, ale, ale když se na to podíváte, a teď bych se přenesla na Ukrajinu, myslíte si, že je lepší špatný mír anebo permanentní válka? Ne, já si myslím samozřejmě, že
že ta cesta k míru je důležitá, ale že má svoje zastavení, o kterých se tak moc nemluví. U nás se hned mluví o uzavření mírové smlouvy a to je vždycky daleká cesta. Jako podle každé příručky mezinárodní politiky je prvním krokem je zastavení palby. To je celý základ. Musí se zastavit palba. Ten druhý krok je jednání o příměří. Třetí krok je předkládání si podmínek, ano, jak uzavřít mír, a pak tam je ten čtvrtý stupeň, jak má vypadat věčný mír. A tohle jsou čtyři etapy, ale který mají jednak mezi sebou vždycky dost velký časový prodlení a také vyžadují jaksi kontext. To znamená tu podporu toho současného světa. Někdy je důležitá, někdy není důležitá, ale základ je zastavení palby. To je řešení pro Gázu a Izrael úplně stejný. Když se nezastaví palba, tak nemá cenu mluvit o tom, jaké bude příměří. Jakmile se... To byl přeci způsob vyjednávání s Německem, mezi spojenci a Německem. Zásadně si stanovili, že žádný zastavení palby, až příměří. Že jo? Mm-hmm. A takže se proto šlo k tomu vítěznému konci a pak začaly ty tahanice s postupy a tak dále. To je případ Ukrajiny a myslím si, že je tam jeden ještě takový složitý problém, a to je, když se přejde k tomu jednání o míru, pak když už je palba zastavená, příměří, při kterým se vyměňují zajatci, že jo, a tak pak je to jednání o míru, tak jde obvykle taky o bezpečnostní záruky, a to jsou hranice. Takže na Ukrajině máte taky Ukrajince, ale taky tam máte hodně lidí, kteří umějí maďarsky a kteří mají od Maďarské republiky už taky maďarské pasy. Ano. Tak je tam hodně lidí, kteří si myslejí, že by mohli být součástí Polska nebo někde jinde, některých těch baltských států, a když se na to podíváte, tak vlastně je tam velký nebezpečí, že by ta Ukrajina mohla být rozparcelována přesně podle toho plánu, který byl na mapách těch německých generálů na začátku druhé světové války. Třeba tam ta oblast, kde se dneska hodně bojuje, a tam okolo toho Stalingradu, ta nebyla ani pojmenovaná. Ta se jmenovala jako prostor pod kontrolou německé armády. A to bylo pak také důvodem toho tažení na Stalingrad. Ale to jsou, a tam bylo něco, co bylo přeřazené k Polsku, tedy k tomu generálnímu guvernmanu. No a další místa, a z toho tam je založený takový ten to kouzlo nechtěnýho, že ono to jednání o míru na té Ukrajině může skutečně vyvolat nebezpečí změny ochrany hranic a že se může stát, změny hranic, ano, prostě, že se může, oni ti generálové se na ty mapy většinou dívají zhora, a takže to může vyvolat představu, že se ty hranice tam dají libovolně překreslit. No. Ano, je to pravda. Říkám tedy v úvozovkách libovolně, protože jasně, zatím jsou ty tisíce mrtvých, že jo? Statisíce mrtvých. Statisíce. Je to tak, ruská strana v každém případě má podmínku, co se týká Ukrajiny, že nesmí se stát členem, to jsou ty bezpečnostní záruky, členem NATO.
A když se podíváme, co říká Zelenský, tak ten chce urychlit vstup Ukrajiny do NATO. No, já myslím, že trošku se unáhlil v tom, že když říkal, že buď NATO, nebo nukleární, nebo zbraně hromadného ničení, že pak taky v tom jednom projevu řekl, že chce oboje, že chce i vstup do NATO, i zbraně hromadného ničení, a já si myslím, že to byl důvod svolání té čtyřky, že se toho trošku vylekali a že možná v nejbližších dnech uvidíme, jak ta strana, která chce válčit, jak je pevně rozhodnutá, že tak učiní. Ale pokud jde o to ruské stanovisko, tak já si myslím, že oni vycházejí z toho stavu, že okolo Ukrajiny už se tolikrát nedodrželo to sjednané slovo, že na to nikdy nepřistoupí, že dneska už si mohou dovolit mluvit o tom, že k tomu jednacímu stolu ani nepůjdou. A trošku mi to připomíná ten stav na Ukrajině, vždycky se u nás mluví o tom, o té Ukrajině v roce 2021-2022, ale on byl vlastně už stejně takovej, jak bych to řekl, nedostatečně definovaný už v roce 17, už jako po rozpadu fronty, že jo, tam se najednou objevovali generálové, kteří chtěli táhnout na Petrohrad a některý chtěl zase na Vrangel, Judenič, že jo, jeden chtěl na Moskvu, pak nakonec stáli na Krym, ale taky tam byly ty z Polska dosazený Skoropadský, že jo, který dokonce došel až do Moskvy a rok tam vydržel se považovat za nějakého muže v čele fiktivního státu. Pak tam byl Petlura, Baťko Machna, že jo, ty tak jak je to vlastně v tom doktoru Živágovi vlastně elegantně a mírně popsáno, ale ten chaos, kdy tam na tom statku ti žijící příbuzní toho doktora Živága se lekají toho, že jdou rudí, pak se lekají toho, že jdou bílí, pak už po třetí už si říkají vojáci jdou, už jim je to jedno, kdo to je, protože kradou všichni a vraždejí úplně stejně, a pak to čtvrtý stádium je, že říkají někdo jde. No, takže to násilí a válečný násilí, to když se jednou rozjede, tak na to už ani nestačí žádní filozofové a žádní filozoficky uvažující hlavy států, ale dost často o tom rozhodují vojáci, a hlavně ty z těch vojáků ještě ty nejjednodušší, protože ty stateční a vzdělaný ty padnou v těch bojích a v těch válkách, ale pak se přirozenou cestou dostanou ty, který budou žít a který umějí přežít ty ostatní. Je to tak, vy jste zmiňoval tu schůzku 4, která se teďka konala. Ano. Pane doktore, mluví se o tom, že je to vlastně druhá mnichovská dohoda. Takový názor jsem slyšela. No, nevím, je to, já myslím, že spousta lidí, protože ty informace o těchto věcech, nejenom o té schůzce 4, jsou potlačované nebo nedostatečně jasně formulované, anebo nejsou vůbec, tak samozřejmě si lidé, protože žijeme ve strachu z nějaké apokalypsy, tak si lidé domýšlejí něco, aby si zaplnili to prázdno, které mají v hlavě, které jim vzniklo ze strachu, který je obklopuje a který tedy skutečně taky spolu vytvářejí, řekl bych, ta
audiovizuální nebo dokonce vizuální média. Jenom když vidíte dva roky jenom rozpadlé domy na nějakém sídlišti a vlastně nevíte ani, kde to je, ano. A stále se to vydává, tak my chápeme, že lžou, že jo, jedna nebo druhá jistě, strana. To je propaganda, ale neumíme, válečný. Ano, nemusíme si to místo zaplnit nějakou úvahou o tom, že se může něco stát, že jo. A to je od katastrofy až po mír, ale je to nekonečná řada událostí, které mohou způsobit něco, co nedokážeme dneska definovat, ano. A co vyvolává ten strach v nás, že jo. Tu nejistotu takovou. No, když ta společnost je, proto dochází k těm záhadným množství vražd a já nevím, co všechno. To není jenom, to nejsou jenom černoši a muslimové, kteří přišli od někud ze zapadlých míst Africe. To jsou lidi, kteří jsou sociálně vykořeněni. To jsou včetně těch domácích usedlíků, že jo, které když jsou to i mezi těmi teroristy z té Afriky, jsou přeci lidi, kteří už v Kreuzberku už Turci žijou, já nevím, asi ve třech generacích, že jo, a přesto je ten Kreuzberg zase, kde se dávno nic neděje vlastně, přesto najednou tam někoho zabijou, nebo tam dojde k nějaký vraždě, která možná ani není motivovaná ideologicky nebo nábožensky a média to zpracovávají jako divné povstání islamistů v Německu, že jo? Ano, mluví o radikalizaci. Ano, ano, ano. No to se hezky píše, že ano, jo? A často. Kdyby se, no, to je podle té poučky starý, že když spadnou ty, když lezou ty kominíci na střechu, a tak nikdo neřekne, že vyčistili ten komín, ale zaplať pánbu, když jeden spadne a zabije se, že jo, to je zpráva do novin, ano, že jo. Ano. Takže zabitej kominík a ne vyčištěný komín, že jo, to je neřez těch médií, je úplně jedno, jestli jsou, jak vy říkáte, pravicový, levicový, nebo červený, nebo modrý. No. Otázka je, o čem vypovídají ty jejich zprávy. Co to vlastně vypovídá? Já bych řekl, že to máme dávno vyřešený, víte, tohle. Máme to, popsal to Bohumil Hrabal v tanečních hodinách pro starší a pokročilé, kde použil to slovo pábitele. Ano, pábitele. A říká, to jsou ty, co milují pábení. A to pábení není nějaký vzletný patetický žargon. To je mluvení, neustálý mluvení. A on ty taneční hodiny píše vlastně v jedné větě. Mm-hmm. On nepřeruší ten tok těch, a protože na tom nezáleží. Co v těch větách zazní, to není důležitý. Důležité je to, že mluví, že mu to z té pusy teče. Aha. Naši politici bojují o tu minutu v televizi, protože ta má pro ně cenu a tam řeknou něco úplně nesmyslného a pětkrát to opakují. Oni pábějí, že jo, to jsou pábitele. Ano. Jak se vám líbí paní Tománková na CNN Prima News? Ona je taková prostě za ty správný hodnoty. Ale jo, já jsem pozor, abychom se neunáhlili, že jednooký je mezi slepými králem, ale je pravda, že při těch změnách, ke kterých dochází i v české televizi, tak se objevují lidi, kteří ukazují, že zase to není tak složitá práce a že se to dá dělat slušně. No samozřejmě, ono to tím, že vypadly takový ty uvřeštěný, štěkající až na jednu tedy
moderátorky, který vůbec nevědí, že to slovo moderovat je o to, že mají tu debatu uklidňovat a ne vyvolávat ta vzrušení. Takže je to těžký, ale musím říct, že se mně zdá, že několik já jak se nepohybuju a dívám se na zprávy z televize vlastně nejčastěji, tak vidím, jak se tam ty tváře měnějí a jak se ti lidé taky chovají už. Nejsou to, někdy jsou to i starší lidi, jsou to lidi z provincie a mluví stejně bezchybně, jako ti, co byli vyučení těch pražských vzdělávacích kurzech CNN, ale mají i schopnost se vyjadřovat a ne, jak já říkám, nevřeštět nebo neštěkat na to svoje okolí. Možná, že se vyměnili i režiséři. Ona ta režie, ano, ta tam hraje taky důležitou roli. S tím bych souhlasil, to je, ono se, jako ono se v tom prostředí, ve kterém vyrůstali ty jiní, co je nechci jmenovat, tak se prostě v tom nedá stále žít, že jo, musí se ty lidi nějakým způsobem kultivovat, aby nezblbli, že jo, to je. Je to tak, řekl na konec naší dnešní debaty a pořadu, řekl Zdeněk Zbořil, historik, politolog, pan doktor. Já vám mnohokrát děkuji, pane doktore, za velice pěkné povídání. Jsem rád, že jsem to mohl tímhle přispět k tomu klidu okolo těch vašich nemocných a že to mu třeba poslouží, když bude vědět, že to pokračuje dál a že, že to... Já mu to určitě řeknu zítra za... Že se to nehroutíme. Ano. Jasně. Zítra jedu... Kdybychom padli všichni stanou noví bojovníci. Ano, jedu za Vladimírem a vyřídím mu to, že jste tady byl, že ho pozdravujete. Já vám děkuji za pěknou přednášku. No a zase příště. Zajímavou. A ještě se vás zeptám, výborně, krásně to probíhalo i po tom telefonu, bezchybně, žádné problémy, skvělé. Chci se zeptat, jestli budeme pokračovat v této debatě. No, neprobrali jsme všechny témata. Teď mám zrovna nějakou dobu těch různých prohlídek zdravotních a nevím jednak, jak dopadnou a jestli nebudu muset nastoupit do nějaký zdravotnického zařízení, což se snažím neučinit, protože nemám ty nejhorší zkušenosti z posledních třeba 5-7 let, ale tak hrozný, že jako si myslím, že těch pár prášků s ním doma a že se to budu snažit vyležet a něco dělat, ale aby to, i když ten případ, jako je Vladimír, tak jich okolo mě přibývá, víte, to je, třeba mají jiný průběh a tak, ale ta doba je stresuje. Bohužel, je to pravda. A je to na jednoho člověka někdy příliš moc. Rozhodně na Vladimíra ano. Já ještě na závěr našeho pořadu jenom zmíním to, že jsem posílala dopis našemu prezidentovi České republiky, kde jsem vylíčila, o co vlastně v celém tom... Ano, to jsem zahlédl někde, to jsem čet. Ten dopis vyšel na parlamentních listech. Ano. A co ten politický proces, který proběhl, co vlastně to všechno obnášelo, jaké nespravedlnosti. Opravdu myslím, že Vladimíra to hodně, hodně poškodilo, velice těžce to nesl a to je právě ten problém slušných lidí. Zatímco řeknu zločinci, ti se oklepou a vlastně se jich to nedotkne, tak slušný člověk to samozřejmě prožívá velice těžce. Tak to jenom tak na závěr. Mirda Kalousek se nezroutí.
No přesně tak. To je prostě železný, no. ten si cvakne a jede. Velkýho děla. Jo. Pane doktore, já vám ještě jednou děkuji za pěkný pořad. Ano, a ještě jednou ho pozdravujte. Věřím, určitě. A pokud budete doma a budete mít zájem, sám zavolejte, nebo já zavolám třeba, nevím, za jenom někdy chci vám říct, že když dlouho, nechte klidně dlouho zvonit ten telefon, protože dobře, já strašně blbě chodím po těch pokojích tady a musím chodit s kolečkem, tedy s nějakým opěrátkem a já se k tomu nedostanu. Samozřejmě, samozřejmě, já tohle naprosto chápu a nakonec to i znám, takže pane doktore, ještě jednou děkuju, přejeme vám příjemnou dobrou noc a doufám, že se zase uslyšíme. Moc se těšíme. Mějte se fajn a také pozdravujte, prosím, i vaši velice milou dceru. Mějte se pěkně a naslyšenou. Ano, nashledanou, naslyšenou.